Proto je zima, Charlie Kovič. To je zima, kamaráde. Dobrý den, přátelé. Prosím vás pěkně, jenom vám chci ukázat pro ty, kteří mají strach, že palmy nesmí zmrznout, tak máme nějakých aktuálně 7 hodin ráno a máme tady 6,9, přátelé. Téměř 7 pod nulou. A pojďte mrknout, že veškeré palmy u nás odkryté, nic není ubraté. Pouze Juba chilensis, postavený skleník, ale samozřejmě bez dotápění. Vidíte, jak nám travička pěkně šustí a vidíte, jak máme krásně palmy zmrožené. Slyšíte, jak nám pěkně šustí? Je to jak snížek, kdyby na tom byl napadaný. Jo, takže není potřeba mít o takovéto palmy, takovéhoto druhu vůbec nějaký strach. Prostě do těch -10 je to, dá se říct, bezpečný. Samozřejmě, že při těch -10 už jsme jako připraveni, že už ty palmy jsou zapakovaný, jo, ale říkám nárazově, když to spadne na -10, tak vůbec není žádný problém a ještě s těma palmami vůbec neděláme. Dneska máme -7 a vidíte, že veškeré palmy odkryté, žádné palmy ubraté. Samozřejmě i olivovník, který tady máme v kontejneru, tak taky, přátelé, je přistrčený u zdi, takže do těch -7 vůbec nemá žádný problém. Krásně, naše palmy zmrožené. Ještě se tamhle, přátelé, můžeme podívat na ty juky, gloriózy. Samozřejmě, kdo má palmy druhu Washingtonie, datlovníky, takovéto palmy, tak ty samozřejmě už musí být dávno, dávno zapakované, už teda při těch -7 i dotápěné, jinak prostě přijdete samozřejmě v tu chvíli hnedka o listy. Vidíte juky gloriózy, taky nádherně zmražené. Tak jo, přátelé, to jsem vám jenom chtěl ukázat, že není potřeba se obávat, když máte mrazozdolné palmy druhu Trachycarpus fortunei, Trachycarpus wagnerianus, Chamaerozum lys zelená forma, že tyto palmy by nějak strádali v takových těch mrazech. Čárníku, pozdrav palmáře, tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé, zatím ahoj a pěstujte ty palmy, jde to i v takových mrazech, mějte se, ahoj.